Slyšíme se. Já mám takovou zajímavost a odbočku. Jo. Hned se budeme věnovat zase pikům a banům, nebojte se. O, dobře, počkej, lešrak piknutej. Ne, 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 já řeknu tu zajímavost, jo. Normálně vzpomínáš si ještě na doby, kdy my jsme objížděli lanky a bavili jsme se, a my jsme to opravdu řešili jako tým, způsob, jakým jsme si sedali ke stolům. No jasně. My jsme se jako tým opravdu domlouvali, kde bude kdo sedět, a my jsme to dělali podle linek. Je zvláštní, já jsem si toho všiml až teďka, že opravdu týmy, shodou okolností oba ty, co dneska sledujeme, to znamená jak LGD, tak Evil Geniuses, zvolili stejný zasedací pořádek. A to sice oni sedí v takovém vějíři a ve prostřed vždycky mají pětkovýho supporta a kapitána. Kolem toho jednoho supporta je druhý supporta a offlinkář a carry a middle, to znamená tak ty jakoby dvě nejpodstatnější role, jsou vždycky na krajích, nejdál od středu, tyjo. Takže my jsme to dělali celou dobu špatně. Ale, no tak, ale je fair říct, že v době, kdy my jsme hráli do toho, jak se Dota hrála jiným způsobem, v té době se hrály jenom dvojlinky a opravdu bylo to hodně o tom, že ty dva lidi spolu museli spolupracovat na lince, takže já si myslím, že my jsme to dělali dobře, akorát v té době se Dota hrála jiným způsobem, ale přišlo mi to jako taková zajímavá perlička předtím, než se teda teďka začneme věnovat té hře samotný. První piky už tam přišly, jak už Láďa byl překvapený, prošel Lešrak, to samo o sobě je dost překvapující, hlavně EG se ani chvilku neštítili a okamžitě po něm sáhli. LGD, ku podivu teda to, co tomu trošičku nahrálo, jo, aby jsme se k tomu vrátili, LGD zabanovali Techise, který se standardně banuje až teda v té druhé části, když už Naga Sirena, ta ani nevím, jestli minule byla zabanovaná, každopádně všeobecně ty bany byly trošičku jakoby zvláštní tuhle tu hru, jo? Prošla tam Kvopka, prošla tam ten Lešrak, prošla tam ta Gyrokoptera, že oba týmy skutečně trošičku netradiční bany v této hře. EG teda si pikli hned Lešraka, navázali na to Clockworkem, na druhé straně LGD si sáhli po tom samém, co jsme mohli vidět v minulé hře a zase jo, LGD to vycházelo relativně pěkně, akorát potom to, spoiler alert, potom to teda trošičku přejel Fear. Ale to bylo spíš skutečně tím, jakým způsobem to bylo zahraný, než že ten pick by byl špatný. Já, kdybych se vrátil do té situace minulý hře, tak já si stojím za tím, že ten pick byl úžasný a že měl vyhrát. Prostě já sám, kdybych si měl po tom picku vsadit na to, kdo vyhraje, tak nebudu ani chvíli váhat a ukážu prstem na LGD. Já se nemůžu zbavit dojmu, že LGD dávají jakoby, nebo možná zbytečně moc preferují tu gyrokoptéru. A já už kor po té minulé hře zase. Je pravda to, co jsi řekl, a taky bych nejspíš v té minulé hře předpokládal, že LGD budou ti, co vyhrajou. Ale my jsme viděli, jak EG dokážou hrát kolem těchto z těch hrdinů a jak je dokážou porazit. A teď navíc vypustili z lahve takového toho démona, kterýho se celý turnaj všichni báli a já si myslím, že právem se ho báli. A já jsem zvědavý, jak tohle to dopadne, protože Lešrak byl jeden z nejbanovanějších hrdinů a je to zároveň jeden z nejméně hraných hrdinů na turnaj právě z toho důvodu, že ho nikdo nechtěl ani vidět v té hře. On je dokonce snad úplně nejbanovanější a Lešrak, ne? On je, obsadil tu první je, na prvním, je na prvním místě. A navíc Sumail se víceméně proslavil tímhle hrdinu. Já si troufnu říct, že to, že EG toho hrdinu začali, jakoby oni ho first pickovali vždycky v každé hře a oni ho, to byl jeden z týmů, který ho zpropagovali a nejvíc ho zviditelnili toho hrdinu a Sumail se s ním proslavil. Jestli jeho Lešrak a jeho Storm nejsou nejznámější hrdinové, tak už nevím který. Takže jsem překvapený opravdu, že LGD nechali tohle hrdinu proklouznout a zase jakoby
mají tuhle tu overconfidence v gyrokoptéru. Já si myslím, že tam jsou hrdinové, který se s tou gyro můžou prát a už několik týmů ukázalo, že různý Maginy, Luny, teď dokonce i Phantom Lancer ji dokázali porazit. Zase na druhou stranu líbí se mi to, že teďka dostanou to silný duo supportů LGD v podobě Shakera Rubika, jak jsem řekl, jejich signature supporti, nejúspěšnější supporti toho týmu a vůbec ve hře, takže asi se nemusíme úplně bát, že by LGD neměli dobrý hrdiny. Tak hlavně LGD mají v tuto chvíli supporty, který jsou schopný midaře úplně vypnout, ale Shrak sám o sobě je na midu velice silný. A teda v případě, že bude na midu, ale předpokládám, že ano. A jestli ale na něco Leshrac sám o sobě trpí, tak je to tím, že on nemá žádnou escape mechaniku. Prostě jeho, když se trošičku blbě sumail vytáhne na midu a dobře si to natajmuje LGD, tak oni tam můžou Leshraca úplně vypnout. Ano, Leshrac je hrdina, který si to může dofarmit, ale Leshrac je hlavně taky hrdina, který on nesnowballuje jakoby stejným způsobem jako Shadow Fiend. On musí mít nějaký start, respektive on nesmí být vyplay ze začátku, protože potom se do té hry dostává hrozně, hrozně blbě, nebo já aspoň jsem získal takovýhle pocit. A i přesto, že on je schopný vyfarmit jakoby rychle velký množství creepů, tak on když najednou ztratí tu výhodu, nebo respektive se žádnou nevybuduje, tak už potom jen těžko se může vyrovnávat těm klasickým carryčkům. Jo. A toho, já si myslím, že na tomhle by to LGD do určitý míry mohli postavit. Samozřejmě záleží, co ještě na minu bude, Shadow Fiend proti Leshracovi? No, to si myslím, že bude vyžadovat samo o sobě skutečně velkou péči ze strany LGD a mám pocit, že skutečně budou apelovat na něco podobného, co jsem teď tady nastínil, jinak si nedokážu představit ten scénář, aby dopadl dobře ve prospěch LGD, jelikož Shadow Fiend sám o sobě by měl relativně na Leshraca trpět, zvláště pokud tam dostane ještě tu vardu na cliff. Normálně fakt jsem se snažil a na dosavadním International 2015 bylo piknuto 89 různých hrdinů, to znamená, že valná většina toho půlu těch hrdinů byla už aspoň jednou piknutá a nepodařilo se mi najít ani jeden záznam o tom, že by si někdy někdo vzal Leshraca. Takže já si myslím, že tohle je premiéra Leshraca na International. Já... Ne, jako na main eventu myslíš? Já myslím, že ve skupinách 100% byl. Jo, fakt. Já to prostě zkusím ještě tady profiltrovat 40 různýma způsoby, ale dobře, pokusím se najít hru, kde byl piknutý Leshrac. Každopádně já jsem se chtěl ještě vrátit trochu úplně na začátek toho pikování a vrátit se k těm banům, protože víš, co se mi líbí, jak se i trošičku změnil ten způsob toho banování. Jo? Když International začínal, tak většina týmů, nebo byla spousta týmů, který banovali Fiendy, Liny, Gyrokoptéry, a s tím, jak ten turnaj pokračuje dál a ta turnajová meta se nějakým způsobem formuje, tak lidi už opravdu vyhazují takový ty nejzrádnější věci, jako je právě Darkseer, Bounty, Naga Sirena a Leshrac. To si myslím, že jsou v tuhle tu chvíli čtyři nejnebezpečnější hrdinové a největší adepti na ty bany. A dokonce Tusk se dostal až na poslední část týpikovací fáze, na něj jsem taky úplně zapomněl a EG teda sáhli po Viverně. Hlavně, Láďo, ty jsi to vůbec neokomentoval, ale firma Klingse, jak to, že jsi k tomu neměl co říct? Ne, já jsem si toho všiml, ale víš co, já mám tolik zajímavých věcí, o kterých bych se chtěl bavit, že to prostě nestíhám všechno za sebe dostat. Ale jo, ty už jsi na to upozornil a já jsem se k tomu stejně chtěl vrátit. Klinks rozhodně je signature pick týmu EG, je to jeden z těch hrdinů, který ho teda hraje a preferuje Fear. Je to, ty bláho, já bych chtěl najít tu statistiku. Jinak, mimochodem, on zatím ve 100% hrách, a já si myslím, že už to obsahuje i ty hry, co jsou na International, měl stejný build, on vždycky jezdí Tredu, Aquilu, Soul Ring. A Medailon. On pak jsou tam jako další temy, on vždycky koupí Desolator, BKB, Medailon. To jsou ty tři, co to jakoby doplní, ale ten začátek z těchto tří si jakoby nikdy nezměnil a pak to další pořadí, občas je dřív Dezo, občas je dřív BKB, občas je Medailon a tak, jako pak se třeba mění to pořadí, ale ten i ten build je vždycky stejný.
A jim to funguje kouzelným způsobem, opravdu oni s tím mají vysoký procento výher, to je zrovna věc, kterou tady budu muset ještě profiltrovat, ale zkusím ji zjistit. Podívejme se teda v rychlosti na linky, jak se nám zatím krystalizují. Za EG to teda vypadá, že na lehký začne Fear, supportovat ho bude teda Visage. Předpokládám, že PPD bude zase tak napůl roamovat, protože on se většinou vrací na tu lehkou trojlinku, ale ze začátku pomáhá, zvlášť na midu. Proti Shadowfiendovi, který se předpokládá, že bude na midu, to bude o to silnější. Na midu teda samozřejmě bude Leshrac se Sumailem a na těžký budu mít EG Universe a s Clockworkem. LGD teda budou farmit na lehký gyrokoptéru, supportit jí bude Rubik, roamovat pravděpodobně tak napůl a nakonec se i nahoru vrátí teda Shaker. Na midu bude již zmíněný Shadowfiend a na těžký teda bude Tusk. Jsem zvědavý, jestli udělá zase ten stejný triček, jako udělal Universe. Necháme se překvapit. Každopádně nejvíc bych měl v tuhletu chvíli strach o LGD a jejich midlaře, protože já si myslím, že Shadowfiend by měl v skutku trpět proti Leshrackovi jednoznačně. Jinak já bych se v rychlosti rád opravil, já jsem byl teda opraven diváky, ale já jsem si to potom uvědomil, taky zklamala mě funkce Ctrl F, když jsem tady listoval tou databází. A opravdu Leshrac byl 14krát piknutý na International a má skóre 8-6, to znamená, že beru zpátky, co jsem řekl, a Leshraca už jsme měli možnost několikrát vidět. Teď, teda zůstává nakonec IOE místo PPDho, a že PPD se teda šel dolů, aby vyháněl naopak Tuska, ale zase jo, vidíme podobný progres jako v té předešlý hře. Oni se snaží Sumailovi maximálně zpříjemnit ten middle, takže aspoň trošku. Každopádně jsem zvědavý, jak tenhle ten matchup skončí, jelikož bych skutečně preferoval, nebo preferoval, spíš bych si sázel tuhle tu chvíli na Sumaila a Leshraca, protože Shadowfiend by neměl mít úplně jednoduchý život. Víš co, mě vždycky se líbí na tom, když EG hrajou Klinkse, že to je scénář, ve kterém ty supporti mají neuvěřitelně volnou ruku a moře prostoru k tomu, aby si dělali, co chtějí. Oni mají nekonečně moc místa na roamování. Podívej se, co teď dělají. Oni běhají po lese, stakujou a soupeř jakoby neví, co se děje. Oni vidí dole jenom Fira, neviděli ani jednoho z těch supportů a vědí, že mají na midlu Fienda, takže teď tam musí stát za ním ten Shaker. Mimochodem Shaker zbíhá dolů z toho klifu a on bude moct odříznout toho Leshraca. Leshracovi tam ze zádu běží Winter Wyverna, takže teď to bude duel 2 na 2. Problém je v tom, že ten Leshrac jde dolů jako první. Trefil stone a bude to nakonec... Ne, bylo to Fibičko pro Zhao Weita, to znamená, že... A on si dokonce odnese z toho double kill, absolutně kouzelně zahraný teďka od Ža, ale musím říct, že napínavější už to nemohlo být. Tohle to LGD vyšlo skutečně dobře, ale musím říct, že pak malinko chybělo k tomu, aby to bylo naprosto perfektní. Sumail nestratil hlavu a aspoň teda z toho ukořistil Ajace a Sumail by mohl umřít znova, protože tentokrát tam přichází ještě Rubik a tohle bude tragédie pro EG. Dokonce 4 hrdinové se objevili teďka na midlu u tohohle z toho killu, to je neuvěřitelný, jaký hněv teďka vypustili proti tomu Leshracovi. Ale dovedu si představit, že tohle je jeden ze způsobů, jak porazit Leshraca, pokud mu ze života uděláš peklo hned ze začátku. Teď se teda LGD vrací nahoru a oni možná budou chtít ještě odříznout Univerze, ale ten teda nenechává nic náhodě a stáhnul se, ale OK, jestli jsem se bál o Leshraca, že by nemusel se tam mít úplně dobře, a teď už se, teda o Shadowfiendu, teď se bojím o Leshraca, jelikož bez pomoci supportu už se bude dostávat zpátky do té hry jen velice složitě. A tak pořád je to hrdina, který má šanci dofarmit, je to hrdina, který potřebuje víceméně level v tom early a mid gameu k tomu, aby něco dělal. Samozřejmě itemy mu výrazně pomůžou, ale pokud bude mít aspoň ten level, tak něco jim přispěje v tom fightu. A navíc už jsme Sumaila viděli několikrát v podobné situaci a taky se z toho vytáhl. Já vždycky si vzpomenu na jeho výkon na DACčku, kde ve finále soupeř absolutně neuvěřitelným způsobem ponížil jeho Storm Spirita na midlu. On měl snad 0,7 nebo 0,5 v 10. minutě. A ve 12. nebo 14. minutě už měl 10-5, takže i Sumail už v minulosti ukázal, že je schopný neuvěřitelných comebacků a
Uvidíme, jestli tohle bude jedna z těch her, kde dostane příležitost se ukázat. Jaoid teda nestrácí čas a stakuje les, aspoň Shadowfiendovi. Koukám, že na straně EG PPD dělá úplně to samý, takže co se týče nějaký péče supportů, tak oba ty midlaře by na to měly být velice podobně. Aspoň teda co se creepů týče. Když se podíváme na tabulku Lazitu, tak Fierce je na tom velice podobně jak ta Gyrocoptera. Trošičku ztrácí, předpokládám, že to je právě díky tomu tričku, co tam dole zkoušel právě ten Tusk. Nicméně, jakoby ta hra je relativně vyrovnaná, co se týče obou těch a na midu nějaká výměna. Tam zase čtyři hrdinové ze strany LGD, teď to mimochodem objela ta Winterweaver, ne tam Clockwork, oni budou chtít zabít toho Rubika, který overextendnul dost silně, on šel až nahoru na ten cliff za Winterweavernu. Teďka opravdu neuvěřitelný kus práce odvedla ta Winterweaverna, protože ona prokoukla ten roam na middle. A ještě tam Fear taky teď nějakou, já bych jaký chtěl nějaký kus a maybe by mohl být problém. Ne, jo, ten slow bude stačit. Mhm. Perfektně zahraný. A podívej, jak málo je, podívej, jak málo stačí těm dvou hrdinům, aby zabili toho Fienda. Jeden blesk, čtyři ty Searing Arrows od Fira a to měl teprve dvojkový ty Searing Arrows. Jo, jo, je to tak, jako sám jsem nevěřil, jak jednoduchý to pro EG bylo a teď si představ, že Fir bude mít za chvilku šestku, do toho mu chybí skutečně málo a to ten damage samozřejmě ještě vzroste, takže takovýhle akce si ještě EG budou moc dovolit, ale OK, LGD taky nestrácí čas a jak jsme teď viděli, tak oni se nebojí tam prostě poslat čtyři hrdiny na mid, aby zabili Leshraka, což je pořád pro ně jako rozumnej trade, byť teď jim to úplně nevyšlo. A co je hlavně důležitější, nahoře ta Gyrocoptera úplně nerušeně farmí a trošičku mi to připomíná scénář z té minulé hry, kdy velice podobně jsem měl ten Phantom Lancer a jak to dopadlo. Hlavně, pojďme se vrátit zase trošičku zpátky a zeptejme se ještě jednou, který z těch line-upů by si radši... Jo, oni zkoušeli najít Bona. Teďka popli totiž na vlastním gayhillu Dust LGD, aby si zkontrolovali, že tam mezi nimi nestojí ten Bona, tam teda nebyl. Ale abych dokončil moji originální otázku, schválně mi řekni, který z těch line-upů by si radši hrál a řekni mi, jestli... A dole, ale Fear ještě rozjíždí Tuska, ten ho nakoulil, ale... Je, ale Fear ještě jeden hit by měl stačit, i ten nuke, tam co tam přišel! Který bych já hrál? Tyjo, já se přiznám, že v tuhle tu chvíli bych preferoval asi opět pick LGD, protože ten je mi, co se těch hrdinů týče, o něco bližší. Právě, mně to přijde, že to, co teď zase hrajou EG, tak to je line-up hrdinů, OK, jejich signature hrdinové, takže zase tak mě to nefascinuje, ale rozhodně bych si s tímhle s tím netroufnul hrát takovouhle hru, protože bych si uvědomoval, že to vyžaduje nějaký aktivní přístup, nějakou strategii a potom dodržení opravdu precizní té strategie. Když se na to podíváš, tak oni to nemůžou bláznivě táhnout do late gameu, oni nemůžou prostě, teďka mimochodem velký smoke ze strany LGD, oni neustále, to je neuvěřitelný, tam já mám pocit, že jsou permanentně ve čtyřech na midlu. Oni prostě nechtějí Smilovi nechat žádnou možnost, ale koukej, nahoře to vypadá, že Universe bude ten obětní beránek, který by měl zaplatit, nevím, tohle jestli tohle je teda tam velká investice do zabití Clockworka. A to bude i věž, to bude ale i věž. Já s tím počítám, že to bude i věž. Je tam teda nakoulení od Tuska, Fisher nebude potřeba ani zvednutí, Rubik šetřil manu a hodil jenom blesk. Kill si odnesl Sylar, takže všechno proběhlo tak, jak mělo. Jak jsem říkal, já jakoby počítám s tím, že si z toho odnesou i tu věž, ale... Nevím, jestli tohle... Ale Fear je hladový a on už má dokonce i ten medailon, takže to bude mraky damage, ale on je tam zatím solo a nemůže... Nemůže si dovolit tam vyjet jen tak, navíc účko mu vyprchá, takže z toho nic nebude, ale možná se přemístí na mid a tam Shadowfiend by mohl být nepříjemně překvapený, protože posledně jsme viděli, že není toho potřeba tolik. Fear už má i sedmý level, má trojkový teda Searing Arrows a dvojkový Skeleton Walk. Teď si sežere jednoho toho creepa a bude připravený něco gangnout na midlu. Teďka v tuhle chvíli mají dokonce
ten map control EG, je tam ta sentrina, takže Fear může v relativním klidu tam vběhnout na ten cliff. No ale koukej LGD, jak se chrání svýho Shadowfienda, takhle to má vypadat, ten nic nenechávají náhodě a nahoře teda Gyrocoptera ta pořád si hraje to své piánko, jelikož tam je přijde, jako kdyby si EG zatím moc nevšímali a ona to ještě moc nemá, tentokrát Sylar zvolil mimochodem jiný build, zvolil ten nukovací build, což znamená s tou fázovkou, skill build má samozřejmě stejný, ale s tou fázovkou mu dává, oproti té rychlosti mu to dává samozřejmě větší burst, a trošičku jakoby pohodlnější farmu, minimálně aspoň ze začátku. Dole je smoke ve třech, oni obíhají tu Vivernu, vypadá to, že teda Vivernu vizáže, vypadá to, že oni chtějí pokračovat v tom pushování a stejný scénář jako probíhal na vrchní lince, tak teď bude dole nejspíš aplikovaný. To znamená, že smoke gang ve třech na toho hrdinu, který hlídá věž a dokonce Sigil ještě proskoumá ten prostor za věži, jestli tam nemají nějaký additional goldy v podobě dalšího hrdiny, nemají a oni pokračují dál na tu věž. Mimochodem, já nevím, jestli jsi si z toho všimnul, ale tohle je extrémně bezpečný přístup, co zvolili LGD. Oni si zavardovali celý ten gayhill vlastní, ten průběh v tom lese kolem těch velkých kempů, dokonce ten prostor mezi věžema, kde by mohl běhat ten Bone a buď gangovat teda Fienda nebo snipit Chiku. A i dokonce vrchní linku si zavardovali tou sentrinou, to znamená, že 4 sentriny jenom, aby měli jistotu, že je ten Bone teďka někde nepřekvapí. Tak jim se to zatím určitě vyplácí, protože podívej se na Fira, on běhá po mapě trošičku jak splašený v tuhle tu chvíli a nefarmí a to jim může maximálně vyhovovat. Když se podíváš na Network, tak zase na druhou stranu Sumail se zpamatoval z toho šíleného začátku, který nebyl pro něj úplně ideální, ale i první pozici si pořád udržuje Gyrocoptera, kdežto Fear se propadl na čtvrtou a ta Gyro mu značně udíká, je to o tisícovku tuhle tu chvíli, takže já myslím, že tahle investice je určitě dobrá pro LGD. Hlavně ten Fiend začal teďka spíš jakoby farmit a cestovat po mapě. On potom, co se teda dole zbavili toho vizáže a potom opustili tu věž, tak si teď přesunul navrch, cestou sfarmil nějaký kemp v lese. A popravdě to vypadá, že LGD budou chtít tu hru natáhnout. Já jsem přišel o tenhle ten kill, nevím, jestli ty si ho sledoval. Taky jsem vůbec nevěděl, že to přijde. Ale zase tam byla teda spolupráce Clockwerka a Boona. Co jsem chtěl říct je to, že... podívej se, co dělá IUE. On odlítává na midlu s těma ptákama, vždycky nechá je vysypat damage do té jedničkové věže, protože ta se dá backdoorovat. Pak je healne na klifu a pak se vrátí zpátky, tyjo. A to je pořádnej krysák. Nahoře a to je ultimátní krysák. Teď se chudákovi Belajovi otvírá nůž v kapse. Ve chvíli, kdy tohle jsi to viděl. A nahoře se EG podařilo aspoň denajou tu věžku. A hele, koho pak to Fear tady našel a tohle by... Ne, on mysnul, ty krása, ale Sylar je tam teď nepříjemně. Ne, tam je mezírka, že z toho vyběhne ven. To by byl nešťastný Fisher, kdyby zabil vlastní gyrokoptéru. Tam jsou tuční staky teď pro Fienda, koukej na to v lese, Fiend si proto jde, tohle bude Fiend s hodně příjemným startem. Ale já jsem to nedořekl a chtěl jsem se o tom bavit, že LGD zatím si uvědomujou, že ten flashy pick ze strany EG je závislý na tom, že musí zabíjet. A pozor, dole ještě Kloka rozjeli teda ve třech univerz. Tak to si děláš srandu! Moc hezký hák. Ten už měl být odepsaný, tyjo. No, dopověz to, pardon. Ten flashy pick, který zvolili v té druhé hře EG, je závislý na tom, že bude aktivní a bude sbírat killy. A LGD zatím vypadá, že se chtějí soustředit hlavně teda na midgame to late game. Stakujou Findovi v lese, Find se vyhebá těm akcím a těm nebezpečným linkám, on se nechce nikde ukazovat, takže většinou rychle sfarmí jednu linku, pak se schová v lese, kde má připravený sentriny a běhají kolem něj supporti. A LGD to nejspíš potáhne, dokonce koukej na ten build, on už má téměř hotový mech. A jak jsem řekl, LGD rozhodně tohle budou chtít natahovat co nejvíc. No určitě jednoznačně, podívejme se teda na gold grafy, jak se nám to vyvíjí. EG mají výhodu v tuhletu chvíli přes 2000 goldů, co se zkušenosti týče, tak tam je to dokonce přes 4000, to jsem sám ani nečekal, ale jak ty si řekl, EG jsou ti, kterým v úvozovkách jakoby
Teď tam mláčíš do klávesnice, jak veselej. EG jsou ti, kterým ubíhá čas o něco rychleji než LGD. Ne, že by do late gameu to měli vyloženě špatný, oni se můžou prát a mají tam co nabídnout, ale zase prostě, LGD mají skvělýho utility supporta, v roli toho Shakera mají tam dva core hrdiny fakt silný, a to je ta Gyrocoptera Shadowfiend. Nehledě na to, že tam mají prostě i Tuska a navíc, prostě celý ten setup je prostě ideální. EG, tam do late gameu mají co nabídnout určitě v rámci Klingse. Sám Sumail jakoby s Leshrakem taky není špatný, ale ten bude trpět určitě na Black King Barry, aspoň do určitý míry, a bude muset být schopný přežít nějaký ty nuky. Vypadá to, že tady probíhá nějaký trade věží, dole teda si LGD sfoukli té jedničkovou věžku a zase EG si sfoukli aspoň tu horní, takže tady je to plichta, ale LGD přicházejí na mid a vypadá to, že možná budou EG zkusit ještě dozadu iniciovat, nebo to budou pouštět. Oni se tam tak chystají, Winter Wyvernet stále čeká na tom klifu a firma teda DDčko čerstvý, ale vypadá to, že oni se nebudou chtít prát, když se věnuje farmení v lese. Winter Wyvern už ho jenom kontroluje, vypadá to, že EG tu věž pouští. Mimochodem, jedno z kouzel toho piku, co mají EG, je právě pushování. Síla má být v tom, že mají Leshraka, mají Bouna a mají toho vizáže s těma, jak se tomu říká, familiárama. To znamená, že oni by měli být schopni pushovat rychle a většinou se jim daří obírat aspoň ty jedničkový rychle, velice rychle v této hře. Tomu tak úplně není. O, teďka najdou Giro na vrchní lince, dokonce Winter Wyverna nešetřila tu ultinu, okamžitě jí popla, aby se jí zbavili. Ten defenzivní port je zrušený, Sumail tam běžel se stunem, takže jsem rád, že tam nedoportil ten Tusk, okamžitě by ho vygumovali taky. O, a to je další věž hlavně pro EG a velký, velice důležitý kill. Tahle drobná nebo nenápadná akce bude mít opravdu velký dopad, protože to brzdí progres toho carry hrdiny. A pro EG to je další věž, kterou oni potřebují, nutně potřebují ty věže. Nešťastný pro ně je, že zatím LGD byli úspěšnější v tom pushování a oni obrali většinu těch věží. Takže tímhle s tím se to částečně teď srovnává. A vypadá to, že LGD by se možná mohli chtít čuchnout k Roshanovi, nejsem si úplně jistý. Ten damage tam asi chybí, ne, to by dávali dlouho, zbytečné, ne. Tak. Mnoho povyku pro nic, PPD na midu se snaží vyvíjet nátlak teda aspoň na tu midlovou věžku, která tam stojí, nicméně sám toho moc nezmůže, ale hrdinové EG se tak motají kolem, takže a Fear tady možná najde opět dalšího nějakého obětního beránka, ne, nakonec nic toho nebude. No, ta Winter Wyvern na to nestihne přeletět, jaký kousek jí chyběl k tomu, aby se dostala nahoru na ten cliff, ale akce pokračuje, EG's chtěli tradenout a zase šli pro tu Giro. Giro se snaží ještě utíct, ona, teďka Fear naopak, akce se obrací proti němu, Finn se zachránil tím mekem, já si myslím, že by Fear se ještě mohl otočit a zkusit zabít Finda, ale nakonec všechno dopadlo dobře, pokud fandíte týmu LGD, protože oni uhájili jak tu Giro, tak toho Finda, podařilo se jim zabít Winter Wyvernu s Bounem. A jestli před chvílí nahoře byli úspěšní EG, tak teď se karta obrátila a slaví úspěch právě LGD. LGD si z toho navíc odnesli 12 stovek, takže to je dost goldů za dva takovýhle killy, s tím můžu být maximálně spokojení. Vypadá to teda, že se ještě přerotují na tu spodní linku, tam je zatím jenom Sylar solo, ale myslím si, že klidně mohli zabušit trošku na vrátka, minimálně aspoň na tuhletu věžku, která nemá už úplně moc hápeček. Na midu tam vidím nějaký ping a Sumail je v nepříjemné situaci. Nepříjemná situace se teď obrací proti Fiendovi, ten dostal ultinu od té Winter Wyverny, problém je, že tam není dost damage, že oni zabijí i toho Rubika, ten umře jako první, mezi tím ale umírá i ten Leshrak, takže ten trade je výhodnější pro LGD a s tím, jak se ty týmy rozchází, tak si myslím, že opět budou praskat šampaňský na straně čínského celku. Oni tam neměli ještě Fiera, pokud se nepletu, tohle mi, ale oni vlastně iniciovali LGD. Každopádně Fear už tam je připravený a on by chtěl se prát. Teď nechybělo moc, aby ta Winter Wyverna se dostala do nepříjemné situace. Ojojoj, Tusk se na poslední chvíli zachrání tím zakoulením, on se teda nezachránil na dlouho. Hezká ultina od Giro trefí jak toho Leshraka, tak toho Bouna. Leshrak dostane naštěstí heal od Winter Wyverny a zachrání se a zrazu i fanoušci týmu EG můžou teďka slavit, protože
EG se zbavili jak tý Kerry Giro, tak toho Tuska, málem zabili i Fienda, to by bylo hodně úspěšný, kdyby se jim podařilo vyčistit všechny tři ty hrdiny. Tak Giro, a to... tak Giro se dostala sem nahoru na ten ward spot přes Kogi? To nic jiného mě popravdě nenapadá, protože EG nic jiného nemají, co může šoupat nahoru na cliff. To bylo dost hustý. To bylo dost hustý. Každopádně, Roche teda padnul, Aegis si bere Sumail. Fun fact, nebo možná spíš taková perlička navíc, jo. Sumail je v roce 2015 zatím neporažen s Leshrakem. Je teda fér říct, že on teď dlouho nedostal příležitost si ho zahrát, ale tohle by byla jeho první prohra v případě, že by opravdu EG prohráli. Tak to trošičku zazářili očička těm, kteří si vsadili na EG Tatranky, protože tohle je podstatná informace. Uvidíme teda, jak se projeví v nějaký pozdější části hry, protože ať na to koukám z jakýkoliv strany, tak pořád si myslím, že LGD mají do late gameu co víc nabídnout. Hlavně je neuvěřitelný, jak úplně selví verbou oni brání tu mydlovou věž, která tam prostě stojí, to je neuvěřitelný, že fakt stojí v 20. minutě tato věž, a i přesto jaký EG mají setup. Dole teda tam stojí taky, ale to... na midu, jaký smo... tak tohle, to asi nic nebude. Dole sice ta věžka stojí taky, ale tak tam se zatím EG úplně moc nemotali. Mně se líbí, jak v té tabulce Networku stále vedou teda Leshrak s Fiendem, pozor, teďka na Gayhillu v lese LGD, to vypadá, že bude vybrán ten Shaker, což se podařilo, tam nebyl nikdo, kdo by mu mohl pomoci. Určitě příjemná věc pro EG, není to ale nic zlomového, není to nic game breaking, takže můžeme se v klidu dál věnovat tomu, že Gyrocoptera tam farmí ty staky Ancientů a LGD by nechtěli pustit tu věž na midlu. Já nevím, jestli oni můžou jít teďka bránit, protože EG tam jsou hodně šikovně rozestavený, takhle jsem to chtěl říct. Měli tam familiáry nahoře, který kontrolovali ten průles kolem Secret Shopu, Firstal za lesem, a Leshrak přímo pod věží a supporti kolem. Já si myslím, že by to bylo příliš riskantní pro LGD tohleto bránit. A jsem zvědavý, jestli budou bránit i další věže. Jak jsem říkal, jedna z předností tohohle piku, co mají EG, tak je právě pushování. Na druhou stranu, LGD to nemají úplně špatný na bránění, takže oba týmy se tam prochází jako i střed, protože přes Shakera se pushuje všeobecně špatně. Shadowfiend tento vyvrejzuje taky dost jednoduše, takže pokud EG nevyhrajou nebo nerozdělí nějak tým LGD, tak se jim bude pushovat hrozně složitě. A co to pak vidíme v lese? V lese se nechal nachytat Fear, který skautoval vpředu, teď přiběhl mu tým na pomoc, ten heal od Viverny by ho možná mohl zachránit, ještě tam skočil Universe Kogama, ale nestihnul to. Ulty od Shakera předtím, než umře, ta víceméně trefila jen toho Clockwerka, Fiend se ho zbaví díky tomu. Takže dva killy pro LGD, zatímco oni přišli jen o Shakera. Poslední, kdo tam se zdržel, je ten Visage, ten teda umírá taky. Takže když si prach sednul, tak to vypadá, že tři mrtví na straně EG, plus teda ty dva familiáři, což je taky nezanedbatelná částka. A trejli to jenom za Shakera, podívej se na to, rozdíl nějakých 2600 goldů ve prospěch LGD. Moc pěkná akce, ale tak tam samozřejmě jim hrálo do karet to, že Fear tam vlastně nic v tom fightu neudělal, jinak by to vypadalo trošku jinak. Kdyby se EG vykašlali v úzovkách na tu akci, tak mohli odepsat jenom Feara a být spokojení. Tady je teď velká škoda, že Fear skutečně neměl Aegis, který nechali teda Sumailovi. Tak hlavně tady už byl vidět ten overconfidence, oni měli pocit, že po těch pár akcích, které jim vyšly a potom co LGD nebránili tu věž, tak budou spíš v té defenzivní pozici. Nepočítali s tím, že Fear potká v lese hnedka tři ty hrdiny a hlavně opět, podívej se na to wardování ze strany LGD, oni nenechávají absolutně nic náhodě. Máš pravdu, oni mají wardy skutečně hodně agresivní. Ale snaží hlavně se maximálně EG kontrolovat. Oni v jeden moment, teď teda pomalu mize, jo, ale v jeden moment měli 6 sentry ward hozených na zemi. V takovém vějíři kolem midlový linky a kolem jejich ancientů, což jsou samozřejmě místa, kde oni
buď farmili, nebo se tam zdržovali ty hrdinové, nebo předpokládali, že tam bude probíhat ten Bone Fletcher. Tři Observer Wardy teď hozený ve vějíři na těch průlezech, protože oni ví, že EG budou chtít cestovat na jejich polovinu mapy, takže chtějí všechny ty průlezy mít zkontrolovaný a chtějí mít přehled o tom, kudy zrovna EG napadají tu jejich stranu. Já hlavně teď přemýšlím, jakoby, co budou chtít EG udělat dál, protože to vypadá, že Aegis zůstane nevyužit, ne, už zůstal dokonce, že z toho nic nebude. A pozor na to, LGD čekali nakonec toho Aegisu. A teď tam ve smoku přichází a tohle by mohl být velký problém pro EG, pokud tam někoho najdou, ale... Já nevím, že se nesměli nechat nachytat. Viděli je nebo ne? To nevím, mimochodem, já nechápu, proč tohle to nemám v té hře, mě by zajímalo, kolik koupili Vard tuhle tu hru LGD. Oni zase na ten jeden výlet do lesa hodili 4 Vardy, z toho 2 Sentreny, to je absolutně neuvěřitelný. Těch goldů, který oni museli v téhle hře utratit za Sentry Vardy, to jsou dobrý 2000. Aby řekl, že teď už to je určitě více než 2000, protože taky gladuju LGD, tak to vidíme málo kdy, to je to skutečně mega agresivní a fakt se mi líbí, že oni se snaží maximálně Fíra kontrolovat. Tohle je přesně ono, jo. Kdekoliv on proběhne, tak LGD si budou vědomit toho, že tam někde běžela. A oni to ani nemusí být jakoby defenzivní z toho důvodu, aby viděli, že proběhl někde jakoby u nich a běží na ně. Ale jenom to, že ví, že je na druhé straně mapy a můžou si farmit v klidu třeba svůj les a tohle je něco, co LGD potřebují. Oni potřebují jistotu, že můžou farmit ty svoje carry. Normálně, teď to vypadá, že bude klidnější chvilka. Já bych chtěl velký shadow teďka dát právě IOEmu, protože já jsem několikrát v téhle hře se o tom chtěl bavit. Jo? On je takový nenápadný hráč, ale ve skutečnosti dělá neuvěřitelný kus práce pro EG. On krom toho, že teda krysil ty T1-čkový věže, tak permanentně scoutuje s těma familiárama. To funguje líp než normálně Hawk od Beastmastera. On tu první polovinu hry neustále kontroloval, kudy se LGD přemístil po té mapě a hledal ty hrdiny. Zároveň s nima neustále farmí. Ty familiáři nikdy nespí a neustále někde lítají a farmí. A podívej se na něj. On má s tím support vizážem už Medailon Aghanim, Tranquil botu a ještě k tomu stíhá nakupovat jakoby Vardy. Jo, on opravdu hodně aktivně se podílí na té hře EG a myslím si, že je to dost často přehlížený. A pozor, koulení na Fíra. Akorát Tusk nevzal nikoho s sebou a je tam sám a měl by si dávat pozor na tuhle situaci, protože Fír už má dostatek damage, Universe vytáhnul hák na toho Tuska, ten ještě nemá cooldown na kouli, takže jestli tam přijde Fír nebo Sumail, tak se ho zbaví. Zatím teda trade jeden za jednoho, je to offlinkář za offlinkáře, ultina na Shadowfinda, aby ho podrželi v tom Blacking baru, uvidíme, jestli bude stačit ten damage, kde je. O, Rubik ukradnul tu ultinu od Winter Wyverny a tahle akce se možná ještě obrátí ve prospěch týmu LGD. Neuvěřitelný play teďka vytáhnul MMY a jestli je někdo MVP posledních 30 vteřin, tak to musí být ten Rubik. Já jsem na to koukal, když už se tam natahoval a říkal jsem si, ty kráso, doufám, že ta Wyverna něco použila. Ale už si jenom v tu chvíli, co to tam zamrazilo, jak už bylo hotovo. Máš pravdu, tohle byl skutečně velký play od Rubika a hlavně play, který zaručil týmu LGD 3400 goldů a full team vibe ze strany EG. Podívejme se, jak se nám tohleto projevilo v grafech, jelikož tam to musí přehrát, ten zub tam asi ještě nepřišel, než se to zaktualizuje. Nicméně je tam teda malá výhoda u EG nějakých 3-4 tisíce goldů, co se zkušenosti týče, tak teď už se nám to aktualizovali. Zkušenosti se vyrovnaly i goldy víceméně, tak nějakých 2,5 tisíce ve prospěch EG, ale máme 28. minutu a mám pocit, že EG by chtěli mít tu výhodu o něco větší, zvlášť vzhledem setupu hrdinů, který mají. Nejvíc teď soucítím s PPDem, protože pro ty z vás, co na to třeba koukají, tak ten pohled do budky EG byl hodně smutný po té akci, opravdu většina těch hráčů neřekla ani slovo a všichni zklamaně koukali dolů. PPD sám si uvědomuje, že on víceméně prohrál tu akci svýmu týmu. To drobné zaváhání, to, že nestihnul použít jiný spell a odevzdal tu ultinu soupeři,
a je teďka stálo hodně. A já vím, jak v té hře to dokáže být zdrcující, když jedna takováhle věc tě může stát tolik. A teď budou muset hold EG si odrazit teda zrak ze země a pokračovat dál v té hře, přece jenom bylo to jedno zaváhání, ještě to nemusí znamenat nic velkého, ale LGD určitě pro ně to je velký morální boost a tenhle ten play byl skutečně fenomenální, hlavně zase jo, tohle je přesně akce, který LGD potřebují, když EG jsou ti, kteří iniciují, ale oni jsou schopni z toho vytěžit maximum, tyjo, a i tady ta defenzivní pozice LGD vyhovuje, hlavně oni už jsou fakt jakoby tlustý a i když jen tam umře ten jeden carry hrdina, tak je to přesně jakoby jak, je to tandem, víš co řekl, buď ti umře Giro, nebo ti umře ten Shadow Fiend a řekne si, hele, to nevadí, tyjo, protože ty si odvedl svoji práci, udělal si tam nějaký damage a ten druhej to dolíže a máš hotovo. Za to u EG, ne že by tam nikdo nebyl, jo, on je tam Fear, který ano, rozdává ten physical damage a pak je tam Sumail, který prostě rozdává ten magical damage, ale zase Sumail prostě podle mě bude narážet a možná se ale pletu, ale mám pocit, že on bude víc narážet samozřejmě na nějaký nadcházející Black King Barry a zatím to dokonce vypadá, že Gyrocoptera má devítkový, Shadow Fiend má osmičkový, takže tam ještě pořád je, jakoby s čím můžou LGD počítat a to Sumailovi nebude usnadňovat práci. On sice možná se zbaví těch supportů, možná se zbaví prostě toho Tuska, ale i on má jak utíct, protože on má kouly a i kdyby to mělo prostě zase pozdržet na 2-3 vteřiny, tak tomu Lešrakovi to vadí, tyjo. A to je něco, co EG úplně dokrát nehraje. Byť teď tam přichází smoke a vypadá to, že cítí krev. Mám tady nějaký dobrý a nějaký špatný zprávy. Pokud fandíte týmu EG a nelíbilo se vám, jak dopadla ta poslední akce, jak dobrá zpráva je, že přestože Shadow Fiend je normálně jeden z nejpikovanějších a nejbanovanějších hrdinů tohoto turnaje, tak teďka ta Winter Wyverna objevila smoke pěti hrdinů LGD a LGD si to budou chtít vrátit, oni Midas, dobrý, už jsem se lekl, že nebudou mít nic. A PPD hraje čas. Ale já si myslím, že jakoby odvrátil možná i velkou katastrofu, protože buchy, jak by tenhle smog dopadnul. Každopádně, co já jsem chtěl říct, že přestože Fiend je jeden z nejpikovanějších a nejbanovanějších hrdinů, tak má úspěšnost pouze 41% tady na International 2015, což není žádná sláva vůbec. Naopak, pokud fandíte týmu LGD a chcete slyšet nějakou dobrou zprávu, tak v posledním duelu proti Vici a zatím v obou hrách jim Fiend tu hru vyhrál. O, teďka... On si a zase IWE vytlačil BK boss toho Shadow Fienda, aby... Protože on toho musel vyhodit, aby sebral ten Aegis a neriskovali to, že jim ho denajne a IWE pomocí těch familiárů. Ztratil jenom jednoho navíc, takže relativně úspěšná akce. No. Rozhodně to mrzí toho Fienda, který měl osmičkový ten Black King Bar. Jako pořád lepší zdát jeden Black King Bar než přijde ten Aegis, takže myslím si, že pořád LGD jsou s tím relativně spokojení. Každopádně Fear má Black King Bar, má desítkový pořád a teď je v takový nepříjemný pozici, protože je kolem mě docela dost hrdinů. Já přemýšlím, tyjo, co mají fakt EG v plánu, jestli mě čeká ještě na nějaký velký item a pak se budou chtít a podívej se na to. Fear tam vyšmejdil nějaký tři hrdiny, ale s těma on se brát nechce, že instantně jde do lesa, tam možná počká, nebo bude portit pryč, ne, nikdo tam nepřichází, že bude portit pryč. Já jsem teď přemýšlel o tom, co ty si řekl a přemýšlel jsem nad tím item buildem, co zvolil Shadow Fiend. Protože já jsem měl pocit, že ten Shadow Fiend opravdu to jede na jistotu a buduje takovou tu nesmrtelnou pevnost, co běhá, rozdává bolest kolem sebe. Problém je v tom, že mraky damage ze strany EG půjde v podobě magic damage. A normálně to, že oni z něj tahají ty Black King Barry a dostávají ho na tu úroveň 5 vteřin pomalu a jistě, tak by ho mohlo dost mrzet, protože ten Lešrak, on bude schopný vypráskat většinu těch hrdinů v tom fightu a i klidně si usolovat toho Fienda. Já myslím, že to bude platit ale maximálně do té doby, dokud tam nepřijdu sataniky. A já mám trošku pocit, že tohle se pomalu, ale jestli bude blížit, byť OK, máme 34. minutu, takže to nemusí být ještě vloženě tak blízko, jo, ale to okýnko se pomalu, ale jistě pro EG zavírá, protože ano, máš pravdu, ono tam může vypraskat a
do určitý míry on bude spolehat na ten Blacking Bar, ale v tu chvíli, co přestane být relevantní Blacking Bar, protože je pětkovej, tak už tam bude ten satanik. A to já si myslím, že pro EG už bude jako nepřekonatelná překážka v tu chvíli, protože ty sataniky budou mít dva. Spousta nových itemů se teď objevila na straně EG, to znamená, že pokud máte sazeno na ně, tak teď vaše oči zaplesaly. Byl tam Solar Crest na Vizážovi, to je velký item a je tam teda Octarine Core na tom Lešrakovi, což je neméně velký item. EG teďka se snaží tak nějak vyhybat LGD, zatímco ty v pěti proskoumávají jejich les. V pěti ne, Shaker se přemístuje nahoru, on vypadá, že by možná chtěl kontrolovat nějaký porty. Ale musím říct, že tohle je jedna z těch her, kde si myslím, že Winter Wyverna by měla dostat trošku víc farmícího prostoru, protože refresh na Winter Wyverně bude fungovat v tuhle tu chvíli, jak prostě vola od Darkseera víceméně. Toho damage, to jo, jak tam bude hodně, ale tak jim to pomůže mega, mega moc. Mrzutý je, že on je od toho nekonečně daleko. Já bych nechtěl teď být v kůži Winter Wyverny, který by někdo řekl, začni farmit a udělej refresher, protože ona má 12 stovek a celý refresher stojí 5300 goldů, takže nějaký 4000. No, souhlasím s tebou, ale obávám se, že pro Winter Wyvernu to je teď příliš velký sousto. Ne, určitě máš pravdu, že to jakoby není otázka následujících pár minut, ale měl by to být podle mě item, na kterém by měl PPD začít pracovat. V lese teďka našli LGD Lešraka, ten dostane tu raketu, on si může vyhodit Eulem a pomoci od toho, ještě blinkne přes ten klif. Takže dobrý, Sumail nemusí mít strach. Jako Sumail, podíváme se na ten cute play, jak se zvedne. Well played. Well played. To je důvod, proč tyhle kluci bojují o finále na International 2015. Yeah. Ty, ale víš, co je hustý, že Sumail úplně negivuje single fuck o tom, ty, že by si třeba mohl udělat Blacking Bar, ale zase teda kurýr, no. Co v něm bylo? Ty jo, nejsem si jistý, co v něm bylo, ale 4070 goldů teď zahučelo na zem. A jak dlouho to je? To jsou nějaký 2 minuty, co oni budou bez slepice? 2,5. 2,5 minuty teď budou bez těch itemů. Pokud by EG chtěli teď pushovat, tak budou mít na chviličku výhodu v networku 4000 goldů. Protože takhle to musíš, je to zvláštní, když to takhle jakoby zazní, ale je to fakt, oni na 3 minuty si získali výhodu 4000 goldů v networku. EG vlastně hrajou v oslabení, chci říct. Je to fakt, hrajou v oslabení. Každopádně EG se tak necítí, protože ne, ty familiáře, a podívej, to je, víš co, to je normálně safe push. Oni ani nemají moc jak zabíjet ty familiáry, protože opravdu AOE je fenomenálně mikruje tam a on je včas vždycky schová. A bez toho, aniž by se přiblížili k té věži, tak jí prostě vzali nějakých 400-500 HP, teď se tam ještě navíc AOE vrací. Ona nemá tu backdoor protekci. Ultimátní mistr tříska normálně, to, fakt, že jo. Tohle je fakt teda. No, ok, ale tak víš co, no, tohle je něco, co můžou EG dělat nějakou omezenou dobu. A je to nepříjemný pro LGD, ale víš co, to jim dělá jednu malou vrásku na čele. Já si myslím, že oni jsou pořád aktuálně s tím progresem velice, velice spokojení. Normálně, jestli Belajovi se na začátku téhle hry otvíral nůž v kapse, tak v tuhle chvíli se sbírá ze země a montuje zpátky židli, kterou rozlámal při tom, jak z ní padal, tyjo. Já mám pocit, že už si koupil spíš letenku do Seattle. A připravuje se na to, aby si to s Gáberem pár věcí vyjasnil. Ale Sailor by, hej, a on má ty 3 flaky nabitý, on je, hej, no tak, no, 300, ne, on to nedal, on nevykástil. On nevykástil. A ty krása, to je pán, tak, to bylo jen tak. Ale zase, kdyby to někdo z vás nevěděl, tak Vizáž je jeho signature hrdina, a to už od dob, kdy hrál v týmu Cloud9, on opravdu exceluje s tímhle hrdinou a ani se nikdy netajel tím, že ho ten hrdina baví. Já jsem rád, že nám to tady teďka ukazuje, protože zase, já si myslím, že tohle je jeden z těch hrdinů, který mají hrozně velký jakoby skill ceiling a
pardon, že ti do toho skáču, ale Gyrokop teda nejenom, že má... že má motýla, ale navíc má ještě satanek. A pozor nahoře, Fear v nepříjemný situaci byl chycený a on se chce prát. Je tam Klok, aby mu pomohl. Problém je v tom, že Fear jde hrozně rychle dolů a není nic, co by ho zachránilo. Ani chudák Sumil nemůže nic dělat, protože Fiend měl poplej ten Blacking Bar. Teď to vypadá, že Universe nejenže nezachránil Fear, ale sám tam umře. Wicked Sick pro Sylara, jak ty si řekl. Co ukradl, jo, Ruby, já jsem se bál, že ukradl to, on si ukradl baterie a soul, tak to není zase tak velký spell. Zatím teda to vypadá spíš příjemnic pro LGD a ti z vás, co si vsadili dneska na LGD, nebo ti z vás, co fandí LGD, tak ty si teďka asi mnou ruce. LGD hnedka taky toho budou chtít využít a rozběhli se midlem, aby vytvořili nátlak taky na soupeře. Hlavně viděl jsi to, jak Fear byl ve skutečnosti skutečně jenom taková mňamka a já teď... OK, my jsme ještě neviděli duo Fear Sumail v jedné akci, oni vždycky byli od sebe odtržený, ale jak jednoduše si s Fearem poradili? Já teď jako přemýšlím nad tím, co mají teda EG v plánu, jako na co oni to hrajou? No, oni se snažili split pushovat a udržet LGD co nejdál od vlastní báze, těch posledních, já nevím, 10 minut. A hledali nějakou příležitost, proto tam Fear neustále běhá, proto tam lítají ty AoEho revenanti, protože oni čekají, jestli LGD se nějak rozdělí nebo šlápnou vedle. Problém je v tom, že LGD to teď hrajou jak absolutní stroj a oni nevypadají, že by chtěli udělat takovouhle osudovou chybu. Oni ví, že ta hra pomalu a jistě padá do jejich rukou s tím, jak se to natahuje do toho late gameu a nemají vůbec chuť ani důvod se nějakým způsobem rozdělovat. Jim stačí jenom odrážet ten split push ze strany EG, kontrolovat rošpit a počkat si na nějakou 50. minutu a další Aegis, aby si prostě jedním velkým pushem došli pro stranu. Tam je Smoke ze strany LGD a oni si řekli, že když se jim vyplatil poslední, já nevím ani jestli to byl Smoke, ale posledně překvapili Fira, tak kdyby mohli překvapit třeba ještě opět Fira nebo někoho jiného. Nahoře teda tak napůl, já nevím jestli baituje Gyrokoptera, ale vypadá to, že EG na to úplně kašlou, protože ty se teda vrací na svoji půlku mapy a tenhle ten Smoke vypadá, že zůstane nevyužit. Zajedlo je Roshan, Roshan je za nějakou minutu necelou, jestli se nepletu. A tam si myslím, že přijde další zlom v této hře a... Neu. O, a ne, oni se potkají. A EG se nechtějí prát, nechtějí. Neuvěřitelný je, že ta hra je pořád dost vyrovnaná, na goldy je to víceméně nula, na XP teda lehce poprvé v této hře vedou LGD, lehce vedou LGD, takže ta hra je velice vyrovnaná. Příjemná zpráva pro fanoušky EG je, že Fear teda konečně koupil Monkey King Bar a už bude schopný se prát s těma tlustýma hrdinama, který oba mají motýl. O, a dole padli nějaký familiáři zase. Tentokrát to teda nestih IOE vykástit, respektive stihli dva umřít. Novej Roš, okamžitě tam přiletěla Flera a stojí tam i ten Alpha Wolf od LGD, to znamená, že oba týmy ví, oč tu teďka kráčí. Ty, ale já nevěřím úplně moc tomu, že by se tam EG mohli prát. Asi ne. Ano, jako účko od té Viverny, když bude dobře daný, tjo, a když přesto OK, pokud přes účko od Viverny vyberou jednoho hrdinu, buď Shadowfienda nebo Gyrokopteru, tak jedině, jinak si myslím, že to je nemní naděje. A přišlo oni tam jdou, oni tam jdou, oni to nechtějí pustit, mají tam tu flaru, takže ví, kolik ten drož má, ví, že padá, oni jdou rovnou pro ty supporty a iniciujou nahoru na ten cliff. Teďka navíc ta Fissura odřízla víceméně Gyro s tím Fiendem. Oni se jdou prát, jsou tam familiáři, ale ty teďka nic neudělají, pokud šlápnou na zem, protože oba mají ten Blacking Bar. Kdo tam ještě umírá? Zatím umřel jenom Rubik Shaker, jeden z nich se vykoupil, vrací se do toho boje. Zatímco EG přišli o Sumaila a to je velká ztráta pro ně. Fiend má poměrně málo, ale ten má Aegis, takže se nemusí bát a Gyrokoptera má číst, to znamená, že si myslím, že nehrozí, že by LGD přišli o některý z těch velkých hrdinů. Teďka hezký play od té Winter Wyverny, která ublinkla pryč. Uvidíme, jestli jí dočejse ten Rubik. Je tam AoE se svýma familiárama, aby pomohl svým kamarádovi a oni to možná obrátí proti tomu Rubikovi. Koukni, co s ním dělají. Rubik se snaží za každou cenu teda aspoň dorazit tu Winter Wyvernu a mimochodem teď dorazili bouchači. Jak Fiend, tak Gyro.
chtěli ještě strestat. AG, pozor, Universe si našel utíkajícího fienda, který má málo a mohli bys to vytáhnout, ten Aegis, on stihnul vyhodit ten satanik, aby se vyhýloval. Nebude, ne, neměl satanik ještě, teď ho teprve dokoupil, ale healoval si teda set sakramensky moc i bez sataniku a podívej se, ten damage output jenom musí zachránit Fira, který ten ještě dostal spenknuto od ty gyrokoptéry, vrátil se i Sumail do toho fightu, který nachytal toho Shakera, pokud se ho teď zbaví, tak to bude možná vypadat ještě dobře, hezký na koulení od Tuska, který koupilo čas tomu Shakerovi, ne, teďka naopak oni zachraňují Sumaila, který měl málo a Fear se vrátil zpátky, protože sežral toho moba a oni zabijou jak tu Gyro, tak toho Fienda, tohle je neuvěřitelný turnaround od EG, všichni mají sice málo, ale absolutně neuvěřitelnou akci teďka vymačkali na midlu. Ty, já tomu nevěřím, prostě. PPD, tyjo, který tam utíkal úplně z nevinný akce, kdy to vypadalo, že to je duel mezi Rubikem a Vivernou, se tyjo, vyvinula takovýhle shitfest u vozovkách pro LGD, tyjo, jak se to mohlo stát, jak se to mohlo hlavně stát, tyjo. Oni nešetřili na buybacky, ten Fiend si koupil satanik a nenechal si na buyback, měl protože ages, měl Aegis, no já tomu rozumím, ale LGD teď udělali absolutně kardinální, úplně arci kardinální chybu, protože oni si byli natolik sebevědomí a hlavně proč, rozumíš, jim je jasný, kde se stala ta chyba. Ta chyba byla v tom, že se rozhodli zachránit stupidního Rubika, který tam hledal big placy na soupeřově straně mapy po vyhraný akci, když měli Seer a Aegis. To byla, my jsme se o tom bavili před 10 minutami, já jsem říkal, jediný, co LGD musí udělat je nerozdělit se, počkat na Roshana, vzít si Roshana, dofarmit ty itemy a potom prostě jít jeden velký push proti soupeři. A oni perfektně sledovali tenhle ten pattern, dokonce porazili EG u toho Roshe. A ve chvíli, kdy už měli opravdu všechno ve své kapse, tak na základě toho, že Rubik se rozhodne si tam dát solo akcičku, tak se pro něj vrátili oba ty carry hrdinové, jak ten Fiend, tak ta Gyro, tam šli bez many s polovinou HPček, aby se podívali na to, že je Rubik hloupý. A jestli PPD je posral EG na tý, v té akci midlu, na midlu, tak teď to celý vrátil MMY touhle s tou akcí a samozřejmě jeho carry hráči, protože oni tam neměli jít za ním. Přesně tak, to je to, co bych tam uvedl, jako za prvý ta akce a ta výměna názoru mezi Rubikem a PPD, víš co, ven to čert, jo, já bejt tím Rubikem, tyjo, tak tam taky jdu, tyjo, protože ten už PPD už, ho už jsem viděl 10x mrtvýho a kdyby ho tam fakt nechali, tak se nic nestalo, protože OK, co umřel by Rubik, ale to, že se tam právě otočili ty carry hrdinové, který jeden měl cheese, víš co, ten byl sežraný, druhý měl Aegis, o ten přišli, ty kráso, to nemohlo dopadnout hůř pro LGD a EG z tohohle roztahanýho fightu skutečně vytěžili maximálně. A dokonce i ten Lešra, který podle mě tam měl jaký snad 3x umřít, ale přežil vždycky s neuvěřitelně málem. A jeho tam teda zachránila Forska od kluka, tuším. Takže fakt neuvěřitelná hlavně souhra ty, mezi ty Glimmering Capy, jo, normálně. Hrozný. Dvě Glimmering Capy a absolutně klíčový. Nejdřív Fira a potom Sumaila. O oba dva to zachránil normálně. Protože LGD a zase, to by byla hra, kde ty by si vyšel. Oni teda LGD mají game, jo, takže jakoby teď nemají takovou nutkání kupovat Dusty a Sentryny, ale já věřím tomu, že kdyby ty si teď hrál na straně LGD, tak by tam byla spousta prskání, protože opravdu oba ty killy na Bounovi a Lešrakovi jim utekly jenom díky Glimmering Cape. Jo no, tak víš jak to je s gamem no, musíš ho jít vepředu a když už tam vepředu nejsi, tak tam jakoby není jen game. Tak seš vlastně demen. Tak seš vlastně demen. A kdo ho nosí? A Tusk nebyl mrtvej náhodou? Tě? Já nevím. Víš co je nejhorší, jistý, že pokud, teda samozřejmě nejhorší záleží, komu fandíte, jo, já bych si chtěl zachovat tu nestrannost, ale oni použili i ten cheese na té gyrokoptéře, já měl skoro pocit, že ta akce ušla tak hrozně do pekla. A pozor, a tohle by byla další akce! Je tam hák od Universe, jdou si přímo pro toho Tuska, ten se vyšoup ven a vypadá to, že by z toho mohl utíct, dostali tu Glimmering Capu, je tam Hex na toho Fienda, uvidíme, jestli tohle bude stačit. Fiend popnul všechno, aby se zbavil Sumaila. Teď mu Glimmering Cape nepomůže, ale heal od Winter Wyvern by mohl. Fear se zbavil Fienda a podívej, co dělá s tou gyrokoptérou. Tohle vypadá na katastrofu pro LGD. Ztratili oba ty carry hrdiny, zatímco nedokázali zabít nikoho. Dokonce ta Winter Wyvern utekla pryč a teďka stojí
EG před bází LGD, já jenom s hrůzou teď sleduju, kolik buybacků mají LGD a zkus hádat, kolik mají buybacků LGD. Já když na to koukám, tak hezká nula je tam a tohle je další strá pro LG, tohle vypadá, že tohle by mohlo být GG. Já nechci rýsovat katastrofický scénáře, ale tohle je víceméně hra, protože nedokážu si představit, v jakém vesmíru by teď EG divenuli fontánu a během 60 vteřin by nestihli zbořit celou bázi LGD. A je to GG, skutečně LGD opouští budovu, protože EG postupují do grand finále se statem 2-0 z této série. Takže máme před sebou už jenom grand finále, kde se potkají s týmem Seedek. Tohle je absolutně zdrcující porážka pro LGD a myslím si, že nedokážu ani vyjádřit, co teď ty hráči prožívají. Oni si moc dobře uvědomují, co se stalo. Já bych tohle přirovnal skoro k International 2013, když Orange si denajnuli vlastní Aegis v Rošpitu. Protože taky jsem si na to vzpomněl. Obdobně, tohle byl podobný scénář, jo. Představ si to, že oni hrajou hru a jak jsem řekl, absolutně strojovým způsobem. EG si vzali ten svůj signature pick s těma oblíbenýma hrdinama. Hráli pěkně, to se jim musí nechat. Hra byla extrémně vyrovnaná, všechno super. Ale LGD hrajou na ten late game. Oni ví, že potřebují natáhnout tu hru do 50. 60. minuty, kdy ten Fiend s gyrokoptérou začnou absolutně vymetat podlahu se soupeřovýma hrdinama. A daří se jim to. Daří se jim to perfektně. A ve chvíli, kdy přijde, já nevím, ten třetí, čtvrtý rož, a oni si jdou pro ty klíčové itemy, což je Aegis a Seer, pro ty dva klíčové hrdiny, což je Fiend a gyrokoptéra, tak dokonce vyhrajou fight nad EG a přinutí je utíct pryč. V ten moment samozřejmě LGD se cítí na koni právem a udělají ten správný play, protože to byl ten moment, kdy oni měli tu pojistku a mohli utratit ty goldy. Takže jak ta gyrokoptera, tak ten Fiend nakoupí a přijdou o tu možnost buybacku. Chvíli na to, z té nevinné akce, kde jakoby Rubik overextendne, dojde k tomu teda, že se oni rozhodnou práci, jo? Ale je to po akci, kterou vyhráli a mají Aegis a Seer, takže zase v perspektivě to nevypadá jako špatný rozhodnutí. Oni prostě šli pomoct tomu Rubikovi, který vypadal, že chaseuje poslední žijící na straně EG. Problém je v tom, že EG už jsou na cestě zpátky a podaří se jim rozdělit ty důležitý hrdiny. Nejdřív Universe hákne Fienda na midlu a zabije ho tam za pomocí Feera. V tu chvíli ale tam doráží gyrokoptéra a snaží se pomoct tomu umírajícímu Findovi, protože má pro boha Aegis. A teď přijde k tý nešťastnému zase. Jo, kolik věcí se muselo stát nešťastně pro LGD, aby vůbec EG vyhráli. Protože tam není ten game, který oni mají připravený. A jedna Glimmering Cape zachrání Feera, který odběhne pryč, běží si sežrat creepa a dohýlovat se od Winter Wyverny. A mezi tím oni naopak odchytnou tu gyrokoptéru, která má cheese a opakuje se stejný scénář. Ve chvíli, kdy ta gyrokoptéra umírá a vypadá to, že by LGD aspoň mohli zabít Sumaila, tak Sumaila zachrání Glimmering Cape'a. Potom se teda oba týmy rozejdou, jenže dojde k tomu, co jsme viděli teďka na konci. Hezky zahraný fight od EG. Oni ví, že soupeř nemá ty buybacky a nemají Aegis ani Seer. Správným způsobem to zahráli a zbavili se těch tlustých hrdinů, který pro ně byly problematický a v tu chvíli už LGD nemají vůbec nic a bohužel pro ně to znamená konec v tomhle turnaji. EG odchází s výhrou 2-0, EG postupují do velkého grand finále, kde na ně čeká tým Seedek a myslím si, že pokud jste v téhle hře fandili týmu EG, tak vaše uznání a velký respekt si zaslouží tým LGD. Oni předvedli neuvěřitelný run a obě ty hry udělali neskutečně divácky zábavný a napínavý. A jestli jsem o té první říkal, že mě natchnula a doufal jsem v další takovou, tak si myslím, že tohle nebylo vůbec žádný zklamání.